ahoj. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v Titánovi. A Titán je nový pořad, ve kterém se podíváme na sílu bohů skrytou za kartami. A já když jsem se ladil, tak mi chodili andělé hvězdného Avalonu. A musím vám říct, že dneska ráno jsem ležel v posteli a normálně se mi znovu vrátila taková silná myšlenka, která už mě provází několik dní, a to je, že andělé hvězdného Avalonu sestoupili na zem. A já jsem si říkal, to je ale zajímavá informace. A nechávám ji tak jako být a pozoruju ji, a dneska ráno mi vlastně přišlo, že od doby, kdy andělé hvězdného Avalonu vznikly, tak od té doby vlastně jsme začali pracovat s informacemi, které nám andělé hvězdného Avalonu přinášeli. A zdá se, že všechny informace už byly zasety a teď už vlastně zaseváme ta semínka a začínají se objevovat první výsledky. Člověk by řekl, že to bude trošku rychlejc, ale ta informace, že andělé hvězdného Avalonu se stoupili na zem, je pro mě i informace třeba o tom, že už žiju konečně všechno to, co ty andělé Avalonu po mně chtěli, abych žil. Že už jsem se jako sladil s těma informacema, a možná, že to máte podobně taky, jo? Že tak, jak mě sledujete dlouho, tak si s těmi informacemi pracujete. A vlastně to je to, že andělé hvězdného Avalonu se stoupili na zem. Tak mi to přišlo hezký, zvlášť dnes, když zasedám nad natáčení Titána. A já nevím, jak vy si představujete Titány, ale já je mám uložené z hlavy, jako ty ze souboje Titánů. Tak já si tady teď budu míchat chvíli kartičky a podíváme se na to, čím vás bohové prokleli a proč. To je začátek. Čím vás chtějí utěšovat, jakože tak když už jsme tě prokleli, tak ti dáme tady kousek čokolády a přehlídneš to. Pak jakou výměnu můžete udělat? Jako s těmi bohy, jo? Co byste mohli udělat za výměnu? A co za úkol hodný Perzea leží před vámi? Co bude takový jako opravdu výživný? A co budete muset uvolnit za sílu, abyste ten úkol zvládli? No, takže takhle. A ještě mi chodí, aby tady nebyl někdo, kdo takový rejpal, jakože nám tady programuje, že jsme prokletí. Takhle to nemyslím, jo, přátelé, trošku si to porovnejte v hlavě. Tady to je, jakože co nám bylo dáno de facto těmi bohy, jo? Čím nám dali to nastavení. A někdo to vnímá jako dar a někdo to vnímá jako prokletí. Tady to je, jakože nás to navrací do těch starých časů. Jo? Takže tak. No a první karta. Já jsem si to myslel, přátelé. Zenehegel. To je opravdu zajímavý. Tak míchám dál, já vám to povím. Já vám to budu říkat. Druhá karta. Xayael. Třetí, teď mi chodí Ganiel. Čtvrtá. Uva! A za Fabiel. A chodí mi pátou, kterou vytáhnu, už jí mám vytaženou, a kterou otlačím na konci. Tak. No, tak to byla rychlost. A já vám řeknu, proč jsem překvapený. Protože já, když jsem ležel v té posteli, říkám, já nevím proč, já prostě a ty Titány nejvíc cítím v Zenehegielovi, v Anděle hvězdního Avalonu. No protože proč jako? Protože Anděle Avalonu tady pečují o ostatky draků, což jsou vlastně pro mě bohové. Jo? A jsou to ty staré časy, které jsou už pryč, a my vlastně v tomhle pořadu jdeme jako skontaktovat ty staré časy. A teď, když se ptám, čím nás prokleli bohové, tak vlastně nás prokleli zapomněním, že se něco přesunulo až příliš do minulosti, možná až příliš rychle se něco přesunulo do říše zapomnění. Zajímavý. Xayael vlastně říká, že
mě chtějí bohové utěšit, nebo vás potažmo, tím, že nám dávají nahlížet trošičku za horizont události. Jakože tady spolu koukáme. Co nás čeká v nadcházejícím období? Tak tím nás chtějí bohové utěšit, těma drobkama. Ale co bysme všechno mohli žít, kdyby se ty staré časy jako oprášily a vrátily, kdyby jsme trošičku víc vnesli té úcty jako zpátky do toho našeho života. Výměnu, kterou můžu udělat, tak to nám ukazuje vlastně Ganiel. A to je docela hustý, protože Ganiel mě taky provází posledních pár dní. A to je očista srdce upřímným pláčem. A zdá se, že buď vás, nebo někoho jiného bohové obdaří slzami, aby se určitá situace očistila. Jakou výměnu můžete udělat? Pouze upřímnou, a pokud chcete, aby se vrátily nějaké staré časy, tak tam bude muset být nějaké uvědomění, které je bolavé, které obsahuje nějakou bolavou vzpomínku, a já ji můžu očistit tím pláčem. Jo. Je to velký avalonský léčení. To je docela síla, přátelé. A je to velký proces vždycky. Úkol hodný Perzea, který leží před vámi, je mír, který nám přináší Azafabiel. No. A taky je hodně zajímavá ta kombinace Ganiel a Azafabiel. To se mi teď stalo nedávno, že se takhle ty dvě karty sešly a bylo to docela hustý. No, zdá se, že pro vás bude hodně těžký úkol zůstat v energii míru. Jo, že ta tíseň, úzkost, která zachvacuje naše těla, se mi chce říct, tak je hodně silná, možná, že teď to jako eskaluje před Vánoce, kdo ví. A jako uchovat si v sobě ten mír, to může být dost náročný. No dobře. Co budete muset uvolnit za sílu, abyste to zvládli? A to nám ukazuje karta Exiziela. Exiziela. No. To je tajemství červích děr. A červí díra zkracuje významně tu cestu. Takže síla, kterou potřebujete uvolnit, abyste zvládli ten úkol, je výrazně si zkrátit cestu k tomu vnitřnímu míru. No a teď záleží na tom, jak vaše ego vám bude jako říkat a promlouvat k vám, jako proč to nejde. Takže otázka je spíš proč jo, než proč ne. Proč udělat něco, co mě přiblíží vnitřnímu míru, než to, co mě nepřiblíží. Necítím tam vůbec číst ty věci. Chodí mi říct, neměj strach, naplňuj se mírem, je to nejadekvátnější k tomuhle výkladu. To je hodný Perza úkol. Neměj strach a naplňuj se mírem. Něco jako, že člověk může odmítnout úkoly, které leží před ním, které by ho dovedly k tomu míru, právě proto, že ten strach má. No, takže se nám zase znovu otevírá téma brána do tmy Friderického kompasu. Nevím proč, tenhle měsíc to teda cítím hodně. No a doufejme, že ty strachy vás nesváží natolik, abyste se mohli prostě vydat tou cestou světla. Tou cestou, kdy to světlo v sobě zapálíte, zažehnete, a kdy si posvítíte sami, bez toho utěšování těch bohů, že vám nechají nahlídnout, abyste se mohli vrátit zpět ke své síle, kterou jste odevzdali. Posvátnosti, kterou jste odevzdali. Úcty, kterou jste odevzdali. No.
Tak. No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.